podívat, může, má možnost. Vy hrajete ve filmu, který v lednu bude mít premiéru. Únoru. 23. února. Aha. Takže 23. února budeme mít v premiéru film Mába z ledu. Mába z ledu a my 21. ledna, na 21. února jedeme na premiéru, nás pozvali. Aha, aha, a jakou tam máte roli? Nějakou a velkou hlavní? Ne, malinkou takovou. Jo. A kdo tam s váma hraje všechno? No, já nevím, tady to je na všechno napsali, já všechno neznám. Je tady novej, veselej, tohle je veselej. Aha. Nový, pak je tam Kronerová, to je paní Kronerová, to je takový klučina, to je na tom napsaný děj. Aha. Julia Roberts, Richard Gere. A o čem ten film je, mi řekněme. Aha. Je vdovou. No. A pak se na to vysede, protože... jak se jmenuje? Nový podí vypálí. Protože novej chodí do studený vody a on tam někde skolaboval u vody a ona šla zrovna na procházku s klukem prej. Aha. Na procházku. Zachránila. A on ho zachránil, tak se do něj zamiluje a pak to dají dohromady. A vy chcete novýmu přebrat? Já ještě novýmu přebrat, jo. Pozvete dvoráky na premiéru do dvora? No pozval bych, až to bude ve dvoře rád. Tak jo, a jsem těmo nezdraví. Jo, na film, ať se daří. Tak jo. Ať toho ne, ať má dobrý úspěch. Tak jo. Tak mu to na poruky. Cože? Jo. Proč ty pryště má se baba ukáči? Máně. Pak nebudete nemocný. Jo. Do studený vody. Já bych pak nedopil. A nebudete nemocný. Jo.